pořadu Champions League a tady naše Lusičko a naše tygřátko. Tak já možná Petra Kajdu poprosím o stručné vysvětlení, proč zrovna tato kombinace, která je poměrně nezvyklá. Tak jak jste si všimli, že projekt Vyvolení nových hrdinové, největší projekt televize Prima, já jsem rozdělal, že jsme nazvali tygřátka právě, a tomu samozřejmě odpovídají i velmi netradiční kampaň. Ta kampaň v zásadě říká, že nikdo, ani ti budoucí vyvolení, ti budoucí noví hrdinové neví, jaký budou, protože jejich pravá identita se projeví až ve vile. Mně nezbývá ještě říct, že pořád Vyvolení nových hrdinové uvidíte v pondělí 27. srpna a budou jej moderovat známé tváře. Je to Tereza Pergnerová, je to Diana Kuzánová, Libor Klouček a Míra Hejda. Děkuji. A